25 deváťáků ze základní školy v Poštorné a 28áků ze základní školy v Charvátské Nové Vsi v úterý a ve čtvrtek čistí cyklotrasy před otevíráním lichtenštejnských stezek. To se koná v sobotu 20. května. Odbor životního prostředí Břeclavské radnice pro ně kromě tohoto úklidu připravil také zábavu, donesl jim snídaní, má pro ně samozřejmě pomůcky jako rukavice a pytle a na závěr také soutěže a opékání špekáčků. První trasa bude čištění od keramiky, krandevů a druhá trasa ve čtvrtek potom z Charvátské Nové Vsi pod zámek. Dneska budeme uklízet trasu, která vede k Hubertu a ke Třem Grácím. Huberta můžeme projít, půjdeme po žluté a potom se napojíme na červenou a skončíme u randevu. U randevu pro vás máme nachystaný táborák, špekáčky, hledání pokladu a potom zpět pojedeme autobusem od Hájenky ke kostelu. Takže potom vám zaplatíme cestu zpátky, abyste nemuseli tu cestu dlouhou jít zpátky. Tady máme pro vás nachystané pracovní pomůcky, to znamená pytle, rukavice a hlavně repelenty, jo? Takže se nasprejujte, ať nemáte. Tak poprosím vás. Ne, dohodně to tam ještě má chlama. Jo, tam bylo to kladivo, že? Jo, jo. Celá to tam. Jo, jo. Tak no, to tam vyjde.